Hezký dobrý den, doufám, že se máte výborně a že teď se budete mít ještě o poznání lépe, protože začíná vaše Česká tajenka. Jste na televizi Barrandov a než se pustíme do soutěžení, tak pochopitelně musím připomenout jackpot, protože je vyšší než standardní základní částka. Dnes se hraje o 25 350 korun. Jsou to velké peníze, no já jsem zvědav, kdo je dnes bude mít šanci v té závěrečné hře o jackpot získat. Rád bych přivítal jenom vás, televizní diváky, ale především naše soutěžící. A začnu u pana Pavla. Dobrý den. Den. Vy jste minulé byl úspěšný, postoupil jste do finále, tam vás porazil mladý pan budoucí učitel Jakub. Ovšem, on se rozhodl, že si vezme výhru peníze a příště, to znamená do tohoto dílu, řekl, že už nepřijde. A proto jste dostal šanci vy, jestli se vrátíte, a vy jste se nám vrátil. Já z toho mám radost. Pavle, vítám vás. Dobrý den ještě. Tak povídejte, odkud jste přijel, co děláte, jak se máte, hezky pokračujte. To znáte, to představování. Město Hořovice, důchodce. Starám se na zahradě o všechno možné. Promiňte, neřekl jste spokojený důchodce. Tak, tomu by ještě něco málo chybělo. Tak trochu na spokojený. Dobře, děkuji, to se mi líbí. To je lepší pohled na ten svět? Co se vypěstuje na zahradě, je zdravé, že? A chutná. Hlavně, když se to naloží na víno a podobně. No tak to děláte krásně, ano. Tak to je váš koníček, tedy zahrádka zásadní. Jak všichni známí a kolegové hodnotili vaše účinkování v minulé České tajence? Asi byli spokojeni? No tak, málo kdo se to dozvěděl zatím. No ale nebojte se, ona ta vaše hvězda českotajenkovská se bude zvětšovat a bude vaše sláva narůstat. Pavle, co vám daří, co vám tady líbí. Děkuju. Rád bych přivítal dalšího muže, který bude proti vám teď bojovat, je to pan Libor. Dobrý den. Dobrý den. A pane Libore, vy jste odkud? Spojené státy, jihomoravské stát Třebíč. Vy jste přímo z Třebíče, z mého rodného města? Jediné okresní město na Moravě, které je na Vysočině. Představte si to. Aha, to je pravda. No teď, jak se ta Vysočina, ten územně správný celek zvětšil a ta Třebíč byla vždycky tak na pomezí, ta Jihlava to samé. No, 2/3 Jihlavy jsou na Moravě. Ano, přesně tak. Ať chceme, nebo nechceme. A teď je Třebíč Vysočina a byla to dřív Morava. Tak. Říkáte to přesně. Takže, vážený Třebíčáne, vítám vás tady a teď povídejte, vaše koníčky, kde pracujete, asi už možná nepracujete. Profesionální rentiér. Je, vy se máte, to bych se chtěl taky jednou dočkat. Důchodce. Ano. No. I náš koníčky, no tak Jitřenka, ona se teda jmenuje Jana, že jo, ale náš duel už trvá přes 40 let. Tak... To je vaše paní manželka. No. Mm-hmm. Váš duel 40-letý? No, už 41. A to jsme spolu 3 roky předtím ještě chodili, aby jsme věděli, co budeme mít doma. Abyste se seznámili. Ale asi jste evidentně to natypoval dobře. Spíš ona, anebo oba. Já si myslím, že to je tak 50 na 50. No. Libore, prosím vás, vaše koníčky, to, co vás baví. No, koníčky, srdíčka v kožíšku, to jsou morčátka, vnoučata, za to můžou právě vnoučátka, teda vnoučátka dcera. Původně chtěli křečky, protože sousedí měli křečka, jo, a on jim utek a rozkousal jim vedení. To oni křečci umějí. A dost. A padlo a křečka ne. A najednou břink a asi za 14 dní přinesla morčátko. A tudíž máte postrádo o koníčka. A už to máme přes 30 let. Srdíčka v kožíšku. Nejmladší chovatelce tolik, co to tenkrát přinesla. Aha. A už má taky svého chloupka. Bílýho, nádherného bílýho morčáčku. Já bych vás poslouchal dlouhou dobu, ale my už musíme hrát. Ale děkuji za to zajímavé a poutavé vyprávění. Vy nemáte zvířátko? Máme pejska doma. Děkuji za optání, no, děkuji za otázku. Že si ty čtvernoči umějí ty dvounožce krásně ochočit? Řekl bych, že asi ano. No. Že na procházku nechodím já s ním, ale on se mnou. Takhle to je. Pane Libore, pane Pavle, pojďme se pustit přímo do soutěžení. Zde je naše první téma. Krásné. Zlatí úhoři. Vladimír Venčík v úvodu slavného filmu na motivy Oty Pavla obdivuje rybářské umění převozníka Kubelíka, tedy Rudolfa Hrušinského. A začíná pan Libor, prosím. J jako Julínka, B jako Boženka, T jako Toníček, F jako Ferda. 1000 bodů máte. Škoda. Pavel. S jako Standa. K jako Karel. N Naďa. A Alena. E Eva. O Olina.
B. B, ne? Pojďte písmeno, prosím. Čas nám bude chybět. Tři. U Uršula. Ano. L. Lída. I. Ivana. Písmeno? P. Pavel. Aha. R. Rudolf. Ano. Očekávám, že bude hádat Libor. D. David. C. Cibule. Ano. M. Marie. Uh-huh. Můžu hádat? A chce hádat Libor, je to tady. Pavle, co vy na to? Budete hádat ano nebo ne? Prosím, odpověď. Zkusím to hádat. Zkusíte, dobře. Hlavní téma Zlatí úhoři hádá Pavel. Vladimír Menšík v úvodu slavného filmu na motivy Oty Pavla obdivuje rybářské umění převozníka Kubelíka, kterého hrál Rudolf Hrušínský. Čtěte. To je umělec, to chytá na praskandu, to je koncert, to je Kubelík. Naprosto přesně, ano, ano, body získáváte. Pokračujeme opět skvělý Ota Pavela, Zlatí úhoři. Porybný hrál ho Jiří Cízler, poradil Prdelkovi, aby chodil chytat z druhé strany od náhonu. Teď vy. A. Alena. E. Eva. O. Olina. T. Tamara. K. Karel. N. Nadia. Ř. Dřípa. Teď může Libor a máte šanci. Pojďte ji zvednout. Máte 1000 bodů. M jako Maruška. Máte už 1100 bodů. P jako Panenka. B jako Boženka. Opět. Opět. Pavle. Prosím písmeno. L. Lída. Co dál? R. Rudolf. U. Uršula. J. Jana. S. Simona. Y. Ano. Písmeno. Jaké tři, dva? V. Barbora. Už tam jednou bylo. Libore, teď vy. Máte 1200 bodů, souhlásky, samohlásky, vše. Už jsem to říkal. Prosím písmeno. Co tam dáte? Čas utíká, 23 vteřin. I? Jako? I jako Ivana? Ano, výborně. 15 vteřin. Ať to dáte. Můžu hádat. Chce hádat Pavel. Dobře, Libore. Vás prosím o rozhodnutí. Jestli budete hádat vy, anebo jestli to necháte vašemu soupeři, tedy Pavlovi. Potřebuji vaši odpověď. Ano nebo ne. Ať hádá. Dobře, hádá pan Pavel. Hlavní téma Zlatí úhoři. Porybný hrál ho Jiří Cízler. Poradil Prdelkovi, aby chodil chytat z druhé strany od náhonu. Pavel čte tajenku. Tam jsou také pěkné kusy a nechoď na večír ale gránu. Je to přesně, ano, body získáváte. Je to vaše, jak skončila první část. Libor se zatím rozkoukával, 1300 bodů, Pavel 11700. Stále ještě není rozhodnuto, čekají nás 4 minuty a stále ještě 2, zatím ještě neodhalené tajenky. Další soutěžní část před námi, hlavní téma Mount Everest. Před 65 lety byla poprvé dobyta nejvyšší hora světa. Na vrcholu 8848 metrů vysokého štítu stanuli Novozélanďan Edmund Hillary a nepálský šerpa Tenzing Norgay. Pánové, pojďme na to. Pavle, můžete. K. Karel. N. Nadia. L. Lída. S. Simona. A. Alena. Ano. Eva. E. Eva. O. Olina. P. Pavel.
Řed řípa. D. David. Písmeno. U. Uršula. I. Ivana. Co dál? R. Romana. Mm-hmm. Eš. Šimona. Čekám, že se ozve Libor. V. Václav. Ano. T. Tamara. Můžu hádat? Je to tady, Libor se ozval. Tak tedy, Pavle, tam se vás. Hádáte ano nebo ne? Zkusím hádat. Budete hádat, dobře, zadání. Před 65 lety byl poprvé pokořen Mount Everest. Na nejvyšší horu světa vystoupili horolezci Hillary a Norkej, jeho šerpa. Čtěte. 3 dny před nimi se o to neúspěšně pokusil první pár expedice. Libor, jste pro? Já s tím také souhlasím. Je to správně, velmi dobře. Body získáváte, můžeme pokračovat. Teď se ke slovu dostane Libor, což je dobře. Mount Everest. Hillary a Norkej společně překonali všechny nástrahy výstupu, včetně ledopádu Kumbu. Teď vy. A jako Alena. Ale příliš brzy, jste zatím na nule v této části. Jo. Souhlásky, ano, samozřejmě. Jo. B jako Boženka. J jako Julínka. Ale vám štěstí nepřeje. Pavle, teď můžete vy. A Alena. E Eva. O Olina. S Tanda. K Karel. P Pavel. L Lída. D. David. N. Nadia. I. Ivana. Chce hádat Libor, Pavle. Dáte mu prostor nebo ne? Nebo budete hádat vy? Nebudu. Nebudete. Dobře, Libore, je to vaše. Získáte body. Hillary a Norkej společně překonali všechny nástrahy výstupu, včetně ledopádu Kumbu. Teď čte Libor tajenku. Pojďte. Poslední překážkou byl sloup ledu těsně pod vrcholem. Co myslíte? Je to dobře. Body jste získali, já vám pochopitelně moc, moc gratuluju. Děkuji. Já už nemám, pánové, co bych vám nabídl. Vy jste vyčerpali všechny tajenky a dostali jsme se k závěru této hrací části. První kolo je za námi, ale ještě musím říci, jak to vlastně všechno dopadlo. Libor se chytil v té druhé části 3300 bodů, lepší než v té první části. Pavel, ten už je rozjetý. Z minulé části má zkušenosti, z minulého dílu. A také jste je zúročil v této části 10 200 bodů. Celkem 21 900, Libor 4 600, to je ta nováčkovská daň. Na poprvé to potěší. Na poprvé to bylo výborné. Pavel je dnešním prvním finalistou a gratuluju. Děkujeme. Pánové, teď je pro vás připravená mezihra a já zde mám 3 ceny. Které? Termoska od společnosti Kika, dále roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice kniha Millennium. Počátek. Jako první volí vítěz, to znamená Pavel. Sýme 3. Trojka. Roční předplatné. Gratuluji, Libore. Ať si do Třebíče odvezete nějakou cenu. A tak 4. 4. Je tam kniha. No ale pozor. To je vkladní ředitelová. Ano, generálního ředitele vkladní knížka. Pojďme se podívat na ostatní. Pole, kde byla ta třetí cena? Hned na 5. Tam byla termoska. Ještě mám pro vás, Libore, tady čtvrtletní předplatné časopisu 7. Je to vaše? O, děkuji. Velmi rádo se stalo a za půl roku přijdete? No určitě, musím se rehabilitovat, ne? Ano, je to pravda. Pozdravujte v mé milované rodné Třebíči, mějte se moc hezky, rád se vás poznám. Jo, nevím, až bude čas. Kafičko děláme černý, pro přátele máme i cukr. A mlíko? A pro ty, co nesladějí.
děláme dvojaty, ale to nikde moc neříkáme. Oni některé slova ani si nosejí cukr v kapse. Dobře. Libore, děkuju moc, budu se těšit. Rád jsem vás poznal tohle a jestli budu moc, že byste mi udělal fotku tady předtím. To pak uděláme, ale nejdřív musíme dokončit tuhle dnešní českou tajinku. Stále sledujete českou tajinku, před námi je druhé soutěžní kolo. Máme se tady dobře. Za několik málo okamžiků začne druhé soutěžní kolo téhle české tajenky. Já samozřejmě musím připomenout i této soutěžní dvojici dám, které za chvilku představím, o co se dnes vlastně hraje. Ta částka, hodnota dnešního jackpotu je 25 350 korun. Krásné peníze. Kdo je získá, jestli padne jackpot, to se dozvíte, když se budete dívat až do konce téhle české tajenky. Ale pojďme hezky po pořádku. Mám zde dvě dámy, které bych rád přivítal v tomto studiu. Hezký dobrý den. Dobrý den. Rád bych se s vámi blíž seznámil, tak se společně popovídáme. Začneme u dámy, jejíž jméno je Maria. Hezký dobrý den, vítám vás v české tajence. Děkuji pěkně. Odkud jste přijela? Já jsem přijela z malé vesničky Vítovka, je to v Oderských Vrších. Severomoravský kraj. Přes celou republiku jste vážila cestu až k nám, toho si velice vážím. Děkujeme pěkně. Co děláte? Co vás baví? Co rodina? Tak já jsem v invalidním důchodu a rodina, jeden manžel, dva psy, dvě vnoučata a vnoučata jsou i koníček spolu se zvířaty teda. To naprosto chápu, zvířata. Do jaké míry je to koníček, že chodíte třeba na cvičák, dejme tomu, jezdíte na soutěže s pejsky, nebo to jenom čistě radost? Jenom říkám, že bydlíme my u nich v boudě. Jo, tak takhle to je. No, to jsme tady nedávno probírali o tom, že vlastně ta zvířátka, že ovládají náš život, ano. Ale pokud to je k oboustranné spokojenosti, je to ideální varianta. Prozraďte mi, kdo vás přihlásil do české tajenky? Sama jsem se přihlásila. No tak ať se vám tady u nás líbí, ať to všechno funguje. Vítejte. Děkuji pěkně. Vaše soupeřka, tou je paní Milena. Dobrý den. Dobrý den. A vy odkud? Já jsem přijela z Brna. Přímo z Brna. Počkejte, to se má říct, já jsem z Brna. Tak já jsem z Brna. To jste řekla krásně. Prosím pěkně, pracujete? Ne, já už jsem v důchodě. Takže si užíváte, máte užívám spoustu si času, co vás baví, které koníčky, hrajete rugby nebo baseball? Ne, to ne. Dělám mám si legraci. Pejska, mám vnoučátka. A vaše koníčky ráda třeba vaříte, máte zahrádku? Tak to vařím ráda, no. Co máte nejradši z kuchyně? Nebo víte, co máte ráda, italskou, nebo thajskou, nebo čínskou kuchyně, nebo klasickou českou? Českou. A které jídlo úplně to nejmilovanější? Řízky. Je, tak to byste mohla vařit i pro mě. Klidně každé úterý, středu, čtvrtek i pátek bych si ty řízky dal. Jednoznačně. Česká tajenka vás také zaujala, proto jste tady. Sama jste se přihlásila? Dcera mě přihlásila. Takže jste poprosila dceru? Se mnou. Máte tady podporu? Vnoučátka. Jo, no počkejte, já jsem je potkal, to je velká celá rodina, to jsou tři vnoučátka. No, tady já jí mám 7, ale. No, vzala jste jenom 3 dneska, no, a ještě navíc. No. Ale to je velká podpora, to se mi líbí. Ať se i vám daří. Děkuji. Vítám vás v české tajence. Dámy a pánové, pojďme se pustit k dalšímu tématu, a to je královské žezlo. Patří ke korunovačním klenotům jako symbol královské moci. V rituálním textu se praví: vezmi žezlo a věz, co má panovník vědět? To zjistíme z tajenky. Začíná Maria, prosím. Takže K jako Karel, T jako Tomáš, V jako Václav. Ale Milena může. P jako Pavel. Ne, máte to zpět. Takže zkusím M jako Maria. Máte 800 bodů. E jako Emil. O jako Otakar. Ž jako Žežulka. Měkké I. Z jako Zuzana. L jako Láska. A jako Adam, S jako symbol, co dál? D jako Dana, velmi dobře. B jako Božena, R jako Radek, co dál? 3,
2. N jako Norbert. Norbert. Jsme se potkali. Poslední dvě pole. Může hádat paní Milena, ale od vás bych chtěl písmeno, určitě. 3. Můžu hádat? Chcete hádat? No tak prosím, ale paní Maria by nám měla říct, jestli ten prostor vám dá nebo ne. Nebo jestli si to necháte, prosím odpověď. Nechám. Necháte? Kolegyni. Ano. Hlavní téma královské žezlo. Patří ke korunovačním klenotům jako symbol královské moci. Budete hádat vy nebo s kolegyni? Nechám kolegyni. Jo, vy necháte hádat. Kolegyni. Dobře. Já, mě to zaznělo zpět, tak jsem se vrátil. Děkuji pěkně, omlouvám se. Tak tady hádáte vy, ale tu tajenku, to zadání musím přečíst stejně já. Patří ke korunovačním klenotům jako symbol královské moci. V rituálním textu se praví, vezmi žezlo a věz. A my se ptáme, co má panovník vědět. Prosím. Že máš tímto žezlem, máš laskatí dobré a děsití neřádné. Je to tak. Vezmi žezlo a věz. A to, co jste přečetla, to jednoznačně platí. Body získáváte, gratuluji. Pokračujeme. Děkuji. Opět hlavní téma, královské žezlo. Jak ještě má panovník tímto žezlem vládnout? Paní Milena. M jako máma. T jako táta. N Norbert. S Soňa. L Láďa, D Dana. Máte už 3100 bodů. A Alena, O Ota, I Ivana, U Uršula, H Hana. V Věra. Písmeno. P Petr. R Robert. Co zkusíte? Z Zdena. Velmi dobře. A co dál? Č Čeněk. Už toho víc bohužel nestihneme a to je mi velice líto. Hlavní téma královské žezlo, zadání pro tuto tajenku zní. Jak ještě má panovník tímto žezlem vládnout? Dáme, zkusíme to společně. Bloudícím, ukaž cestu. A jo, bloudícím. Bloudícím, ano. Rozpráš pyšné a zdvihni pokorné. Pokorné. Tak měla znít tajenka. Teď už ji známe. Je to vyrovnaný souboj. Maria 4000 bodů zatím. Paní Milena 5500. Jsem zvědav, jak se tento souboj nakonec rozlouskne a kdo zvítězí a kdo bude dnešním dalším finalistou. Sledujte i dál Českou tajenku. Právě teď se nacházíme před začátkem poslední části druhého kola, tak pojďme se do toho rovnou pustit. Další téma, první reportáž. 3. října roku 1926 se uskutečnil rozhlasový přenos fotbalového utkání SK Slavia Hungária Budapešť. U mikrofonu byl Josef Laufer. Prosím, paní Mileno. P Petr. M máma. Ale, paní Maria. Tak já zkusím T jako Tomáš. K jako Karel. N jako Norbert. Máte 800 bodů. R jako Radek. I jako Ivana. V jako Václav. Řet jako Řeřicha. E jako Eduard. O jako Olda. S jako... Slepice. Slepice. Třeba. No. H jako... Hungária. U jako Uršula.
A jako Alena. Z jako Zuzana. L jako Lukáš. Š jako Štětina. Chce hádat paní Milena. Řekla to dřív než to písmenko, které jste řekla v celém tvaru. Vy se mi, paní Mário, musíte vyjádřit. Budete hádat? Ano, budu hádat. Ano, budete. Děkuji za odpověď. My společně kontrolujeme. První reportáž. 3. října roku 1926 se uskutečnil rozhlasový přenos fotbalového utkání SK Slavia Hungária Budapešť. U mikrofonu byl Josef Laufer. Prosím, čtěte. Šlo o první přenos sportovního utkání v dějinách rozhlasu. Je to tak, je to správně. My jsme se dozvěděli další zajímavou informaci. Ovšem, na téma té první reportáže budeme hovořit a hádat dál. Josef Laufer byl tím reportérem, který vstoupil do dějin. V té době byl ovšem ještě jednatelem Slavie a o kariéře v rádiu se mu ani nesnilo. Můžete vy. A jako Adam. E jako Eda. O jako Olda. K jako Karel. T jako Tomáš. M jako Marie. 8800 bodů máte. N jako... N jako Norbert, L jako Lukáš, měkké I jako Ivana, D jako Dárek, R jako Rudolf, Z jako Zuzana. Můžu hádat? Jistě, že za mě ano, ale paní Maria vám musí dát prostor. Budu hádat. Budete hádat sama. Riskujete. Dobře, je to hra. To mě baví. První reportáž. Josef Laufer byl tím reportérem, který vstoupil do dějin. V té době byl ovšem ještě jednatelem Slavie a o kariéře v rádiu se mu ani nesnilo. Tajenku nám přečte paní Maria. Prosím. Z rádia ale nikdo nedorazil a tak za mikrofon musel on sám. Skvěle. A krásný příběh. Nádherná tajenka. 24 dokonce. My jsme se dostali k závěru. Paní Maria měla své životní kolo. 13 200 bodů za 4 minuty. Krásně. Zatímco paní Milena neměla štěstí. V té druhé části pouhých 300 bodů. A to jste po první části byla ve vedení. Celkově paní Milena získala 5800 bodů. A dnešní druhou finalistkou je paní Maria. Získala jste 17 200 bodů. Gratuluji. Skvěle, děkuji. Velmi dobrý výkon. Teď je připravena mezera a také tři ceny. Které to jsou? Termoska od společnosti Kika, dále roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice kniha Milénium Počátek. Jako první volí vítězka tedy paní Maria. Já nechám první volit soupeřku. Ale podle pravidel musíte volit vy první. Tak dobře, tak... Ale to gesto si velmi, velmi, velmi cením. Musím říct, že to se nám stalo poprvé. Děkujeme pěkně. Velmi si toho vážím. Ale prosím, volte. Já zkusím pětku. Číslo 5. Prázdné pole. Teď, paní Milena, ale vlastně dala jste soupeřce větší prostor. Ano. Máte pouze jedno nic a tři výhry. Tak já zkusím dvě. Dvojka. Je tam kniha, kde bylo to druhé nic... To bylo na jedničce. Paní Milena od nás získává cenu útěchy, je to čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Prosím, děkuji. To je vaše. Děkuji. Šťastnou cestu domů do Brna. Děkuji. Fandíte kometě? Určitě. No to je správné. No a ještě jedna věc, za půl roku to zkusíte? Určitě. Budu moc rád. Mějte se moc hezky, pozdravujte vnoučátka, celou rodinu. Děkuji. Pejska, zkrátka děkuji. Všechny. Naschledanou. Naschledanou. My jedeme dál, před námi je velké finále. V průběhu téhle české tajenky jsme vystoupali do výšin, kde nás čeká už jen finále, následně směnárna a pak si zahrajeme o jackpot. Zase musím zmínit hodnotu toho jackpotu. Je to 25 350 korun českých. Krásná a nádherná
motivační částka pro naše soutěžící. Vám dvěma připomínám v tomto okamžiku jedno jediné. Body, které získáte právě teď, s vámi půjdou do směnárny. A čím víc bodů, tím šance na větší finanční zisk. Budu vám přát štěstí, ať se daří a hlavně užijte si tohle finále České tajenky. To stejné přeji vám, kteří se na nás právě teď díváte. A doufám, že teď přispěju k tomu euforickému pocitu radosti a štěstí dalším tématem, které zní princ Filip. Manžel britské královny Alžběty II. Bavil svět svými vtipnými, ale často nekorektními hláškami. Například během slavnostního otevření nového průmyslového závodu v Kanadě. Začíná paní Maria, prosím. K jako Karel, T jako Tomáš, N jako Norbert, V jako Václav. Máte 900 bodů. E jako Emil. O jako Olin. U jako Uršula. R jako Řeřicha. C jako Cyril. L jako Láďa. Měkké I jako Ivana, J jako Ježek, Ž jako Žežulka, P jako Pavel, ano. R jako Rudolf, H jako... Chce hrát Pavel. Hezky do toho vstoupil a vy se, Mario, musíte rozhodnout, jestli budete hádat vy... Budu hádat. Zkusíte to. Ano. Budu vám přát štěstí. Prince Filip je hlavní téma. Manžel britské královny Alžběty II. Bavil svět svými vtipnými, ale často nekorektními hláškami. Například během slavnostního otevření nového průmyslového závodu v Kanadě, v zemi Javorového listu. Prosím, pojďte. Prohlašuji tuto věc za otevřenou, ať už je to cokoliv. Je to tak, je to správně, ano. Získáváte body. Princ Filip, můžeme pokračovat dál. Pavle, během návštěvy Austrálie princ odmítl pohladit v Národním parku koalu. Teď vy. N. Nadia. K. Karel. S. Simona. L. Lída. P. Pavel. M. Marie. A. Alena. Ano. O. Olga. E. Eva. R. Rudolf. B. Barbora. H. Hruška. J. Jana. C. Cyril. U. Uršula. Budu hádat. Chce hádat Maria. Překvapivě. Tedy, Pavle, potřebuji vaši odpověď. Ano nebo ne. Ano znamená, že hádáte. Nebudu. Nebudete, děkuji. Je to tedy na vás. Princ Filip. Během návštěvy Austrálie princ odmítl pohladit v Národním parku koalu. Teď jsem na vás zvědav. Ať nepřijdete o body. Prosím. Pro boha. Ne, ještě bych od toho chytil nějakou děsivou nemoc. Slyšela jste tu ránu? Spadl mi kámen ze srdce. Velmi dobře. Taky. Ano, je to děkuji. Tak. A musím říci, že jste se pouštěla do poměrně velkého rizika. Ono se říká, risk je zisk. A teď to v tomto okamžiku vyšlo. Pavle, po první části 3400 bodů, paní Mária 9600. Zahřáli jsme se, no ale teď to pojďme všechno definitivně ukončit. Před námi jsou ještě 4 minuty a 2 tajenky. Ano, tohle je Česká tajenka a sledujete finále. Vážení a milí diváci, drazí soutěžící, jsem připraven vám nabídnout další téma pro hádání. A je to kantorek.
Kreslené vtipy Pavla Kantorka, to už je klasika humoru. Hlavně jeho vděčný trojúhelník, tedy kočka, myš a pes. Myš bonzuje psu. Začíná Pavel. Kákarel, S. Simona, N. Nadia. Bohužel, Maria. Če jako Čeněk? T jako Tomáš. Mm-hmm. N jako Norbert. Ne, Pavel může. M Marie. A Alena. O Olina. U Uršula. Rychle se střídáte, můžete vy. Tom, prosím, písmeno. Ano. Děkuji. Z jako Zuzana. Pavel. I Ivana. To je dobře. V Václav. B Barbora. Y. Jako Y. Ano. D David. Budu hádat. Chce hádat Maria. Téměř nic neriskujete. Dramatizujete tuto situaci, Pavle. Vás se musím zeptat. Ano nebo ne? Ano znamená, že hádáte. Prosím odpověď. Ne. Nebudete. Děkuji. Maria, teď vy. Vtip je Pavla Kantorka. To je klasika samozřejmě humoru. Hlavně jeho vděčný trojúhelník. Kočka, myš a pes. A pojďme na konkrétní situaci. Myš bonzuje psu. Čtěte. Tam ty dvě kočky se o vás baví, a to velmi sprostě. Velmi dobře. Získáváte body, daří se vám, daří. Můžeme pokračovat opět vtipy Pavla Kantorka. Myš vyčítá psu. Můžete. T jako Tomáš. E jako Eva. A jako Alena. O jako Olin. B jako Barbora. L jako Lukáš. D jako David. J jako Jana. N jako Norbert. K jako Karel. Č jako Čeněk. S jako Simona. Měkké I jako Ivana. P jako Pavel. H jako Harfa. U jako Uršula. Velmi dobře. Pavla, nechcete hádat? Pokračujte, prosím. Nenapadá mě žádné písmenko. Tak tam něco dejte. C. C jako? Cyril. Ano, výborně. Můžu hádat. H. Chce hádat Pavel, teď se ho ozval, dobře. Maria se musí rozhodnout. Budu hádat. Necháte si to dobře, asi bych nejednal jinak. Hádáme kreslené vtipy Pavla Kantorka. A zadání pro tento vtip je, myš vyčítá psu. Čtěte. Kočka si tu pobíhá jak chce a kde chce a tobě je to úplně jedno. Je to správně. Vážená dámo, milý pane, dostáváme se k závěru dnešního napínavého finále. Ve druhé části jste se neskutečně rozjela 9900 bodů. Pavel, ten jako kdyby držel ruku na ruční brzdě, tak jste měl jako pohodu, jste tomu nechal. Získal jste pouze 2600 bodů. Celkem, Pavle, 6000 bodů. A vítězkou téhle české tajenky se stává paní Maria, která získala 19500 bodů. Gratuluji! Děkuji. Vážená a milá vítězko, mám pro vás připravenou mezihru. Pojďme se podívat na ceny, které jsou pro vás připraveny. Jsou tři. Balíček z doplňky stravy do soutěže věnovala společnost Pharma Active. Dále roční předplatné časopisu Týden. A do třetice kosmetický balíček
Medinatur. Zvolte jedno vítězné pole, ale nejdřív mi odpověste na otázku, kterou chcete cenu. Potěším mě kterákoliv. Pěkně jste to řekla a teď si získejte odměnu. Tak já zkusím zase 5. Kde jsou teda ty ceny, nebo kde bylo to druhé nic? 1, 5, prázdné pole a ceny byly srovnány vedle sebe 2, 3 a 4. Za chvilku jdeme spolu do směnárny, tak se připravte psychicky na to velké drama, které nás čeká. Věřím, že se těšíte, ale Pavle, vám musím poděkovat za skvělé účinkování. Bylo to zase finále a nějak vám ta směnárna není souzená, ale nebojte se. Co není dnes, může být za půl roku. Víte, co tím naznačuje. Nejprve vám předám cenu útěchy, to je čtvrtletní předplatné časopisu 7. Pogratuluju k výbornému výkonu. A věřím, že se za půl roku setkáme. Děkujeme za gratulaci. Zkusíte to za půl roku? Zkusíme. No jasně, tak se mi to líbí. Nashledanou, mějte se moc hezky. Díky, na shle. Dámy a pánové, pokračujeme dál. Před námi je směnárna a pak si zahrajeme o jackpot. Právě teď startuje směnárna. Paní Maria přišla a hned zvítězila. Vy si vychutnáte svou první směnárnu. Předpokládám, že pravidla znáte, ale já bych vám je přeci jenom rád tak trochu zopakoval. Máte 10 soutěžních otázek před sebou a věřím, že také minimálně 8 správných odpovědí. Celkem na to máte 100 vteřin a v každém slově bude jedno písmeno vždy odkryto, abyste se mohla lépe orientovat v tom vašem hádání. No a protože se vám dařilo a protože jste byla velmi šikovná, tak jste získala 19 500 bodů, což značí, že za jednu správnou odpověď získáváte 1950 korun. Výchozí pozice si myslím, že je naprosto úžasná. Tak teď se do toho rovnou pustit a získat co nejvíc korun. Můžeme? Můžeme. Přeju vám hodně štěstí. Děkuju. Dámy a pánové, začíná směnárna. Zemědělská předpona, latinsky pole. Agro. V básni patřila dědovi. Mísa. Perfektně. Část těla, která mohla propadnout. Nádherná otázka. Jestli... Hrdlo. Ano! To se podařilo. Hora bohů. Olymp. Perfektní. Otázka číslo 5. Na obloze nevěstí nic dobrého. Mračna. Perfektní. Je to tam. Bydlel na kostelní věži. 39 vteřin. Netuším. Zvoník. Otázka 7. Blažený chrám v Moskvě. Nespomenu si. Vasilij. Mm-hmm. 8. Kalné ráno. Jsi z toho zažila. Kalné ráno. Víte nebo ne? Nevím. Kocovina. Otázka 9, ať to stihneme. 10. Hedvábí se zlatým drátkem. Nevím. Zlatohlav, otázka poslední. Žena, která ráda intrikuje, je pletichářka. Už jsme to nestihli. Už jsme to nestihli. Jsme dlouho přemýšleli, ale přece jenom získala jste 4 správné odpovědi a váš zisk ze směnárny činí 7800 korun. To je velmi dobré. Pojďme se ale teď připravit, protože teď si jdeme zahrát o jackpot. 25 350 korun, to je hodnota jackpotu pro tento díl, pro vás, pro vaše hádání. Další pole, které vám nabídnu, je vaše výhra plus 50%, což je 11 700 korun. Další pole je vaše výhra. Získala jste dnes 7 800 korun a to je částka, když ji trefíte, tak může být vaše. Pole čtvrté, které vám nyní představuji, je vaše výhra minus 50%, celkem 3 900 korun a pole poslední páté, to je bankrot, tam je vždycky od nepaměti nula. Paní Maria se musí rozhodnout a říct to nejlepší číslo od 1 do 5. Tak nejlepší, aby bylo vítězné. Tedy... Zkusíme zase 5.
zase pětka. Mm-hmm. Označme číslo 5, prosím. -50%, ale není to bankrot, je to výhra, získala jste 3900 korun, gratuluji. Kde byl jackpot? Hned vedle. Kdybyste dala 4, tak se radujete o dost víc, ale jste na svých. Peníze jste získala a já z toho mám velkou radost a navíc vám gratuluji. Děkuju. Moc vám gratuluji. A ještě jedna otázka, příště se uvidíme. Ráda. Budu taky rád. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Loučím se i s vámi. Díky, že jste se dívali na tuhle českou tajenku. A tak se dívejte i příště. Mějte se moc dobře. Naschledanou. Teda, to byly nervy. Až do konce. Jo.